Zemanba, taneční hodiny pro starší a pokročilé. Každou středu večer na Primě. Nula jedničko, MBčko zmizelo. Je to nová záhada. To byla společná akce CIA a starých nacistů. Je to pochopitelně přísně tajné. On mluví strašně záhadně, předpokládá, že to všechno vím. Jaké záhady skrývá 30 případů majora Zemana? Chci znát pravdu. Jediný znáte pravdu. Co pak nesmíme znát pravdu? Jakou pravdu? Ve středu. Muziko, teď tu naši! Zeman, já jsem Jan Zeman, čekatel SNB. Čert ví, pro jakou organizaci pracuje. Nepracuje pro její veličenstvo, ale pro SNB. Nejsem proti. To by mohl získat každej. Lojzo, zajišťuj. Opak! Bezpečně. Dělej! Sakra. Kdo je to? Pane Sojko, přestaňte! Není agent jako agent. Tenhle se jmenuje Zeman. Major Zeman. Středeční chvilka poezie. V 30. roce svého žití. Bič, boží. Tamhle býval záhon jeře. Červy se rozlezou a uplotu rybíz a angrešt. Oto Bismarck, rytíř síly, Ba, přemnoho jsem zažil zleva. pilně kráčí k svému cíli. A kdo je strůjcem toho všeho? Hvězdy, žezlo, kříž si složí, bez Viléma. Bič, boží. 30 případů majora Zemana. Dále. Give me the day destroys the night. Night divides the day. Try to run, try to hide. Break on through to the other side. Break on through to the other. Lidé přicházejí a odcházejí. Major Zeman zůstává. Na to, že jsi přežil. A že jsi tady. Nedáš si velka? Slzu mi tam nech, taky budu mít žízeň. Varování ministerstva zdravotnictví. Nadměrné požívání alkoholu může trvale poškodit vaše zdraví. Jděte radši k doktorovi. On pojede hned. Jen blbě. Požila neuměrné množství alkoholu. Je potvrzeno, že tento seriál je zdravotně nezávadný. Ale to šablí spolu vyzumkneme hned, jak skončím tenhle případ. Cipro? Muziko, teď tu naši! Televize Prima uvádí v hlavních rolích. Jan Zeman, čekatel SNB. Dále hrají Hotovo další. Halina! Pavlásek, šéf pražský kriminálky. Je to tak. Jsem poručík žitní z druhého oddělení zemského odboru bezpečnosti. Tahle osoba je kdo? Jirka Hradec. Ludmila Brůhová. a jako zvláštní host Kdo je to? Pozorná holka. budou to i vaši přátelé. Muziko, teď tu naši! Vyhráli jsme, soudruzi. Vyhráli. My život na zemi předěláme. Je potřeba zvládnout zákony po našem. Čest jeho památce. Teď je to asi v Praze hustý. Je to hustý všude, Josef. Tak jsem tady, hoši. Bůh s nimi. Příliš rudá krev, abych tak řekl. Byl major Zeman rudý gentleman? Die sind Sie nicht zufällig aus Klagenfurt? Nein. Kommt endlich seinen Ziel entgegen. Ein Gentleman. The High Society. Okay. Parlemo ad amor. Aber leider Polizist. Sí, señor. Un vaso más. Oha. Major Zeman, tomu se jen těžko rozumí. Finita la comedia! Tento pořad již nikdo nesponzoruje.